v podobě derby pražských S a zatímco trenér Slávie Trpišovský nasadil na pozici levého stopera Jana Bořila. To Brin Priske poslal od začátku na hřiště Rineše, dále Sadílka na místo zraněného Kajrinena nebo Panáka. Birmančevič pak dostal přednost před Haraslínem. Jan Kuchta proti Slávii v lize nikdy neskóroval. To se nezměnilo ani v 15. minutě poté, co vyskočil na Rinešův centr. O 5 minut později se Zafeiris snažil překvapit Vindála, když od rohového praporku kroutil balon rovnou na přední tyč. V zápětí Presiádo velmi nešetrně atakoval Provoda a dostal svou první žlutou kartu v české lize. Nebezpečně vypadalo tažení Ivana Šrance, který se dostával přes Rineše. Potom vyhledal Tyžanyho, toho ale zablokoval Panák. Už tak emocemi narvaný zápas okořenil Olatunji. Sváděl souboj s Okbuem i Douděrou, toho poslal na zem a ještě do něj nakopl míč. Do největší šance prvního poločasu se prospal Šranc, Vindál ovšem vyběhl včas. Zásadní moment přišel po pauze. Angelo Preciado riskantním skluzem nedovoleně zastavil Tyžanyho a sudí Sixaj nekompromisně ukázal na penaltový puntík. Pokutový kop rovněž potvrdil VAR. S penaltou si náramně poradil Václav Jurečka, ten poslal Vindála na druhou stranu a bylo to 1-0 pro Slávii. Srovnáno mohlo být brzy, po rohovém kopu už dával Zamandouse a Sgresserensen a sešívané zachránil před brankovou čarou Masopust. Následně sražená střela Haraslína mířila na zadní tyč a tam číhal Wiesner. Potom si šteloval míč do palebné pozice Birmančevič a přestřelil. V 70. minutě hodně nadějně hlavičkoval Panák. Při centru Birmančeviče vyskočil výš než Tyžany, který ho bránil. O chvilku později chtěl z velké dálky Holeš přelobovat Vindála. To se mu nepovedlo. A po Serencenově špatném odkopu práskl do míče Jurečka. Proti jehož jedovce se vyznamenal Vindál. Sparta potřebovala vyrovnat, opačného názoru byli její fanoušci. Ti odpálili několik dělobuchů a hra se na pár chvil přerušila. A šílené scény z 88. minuty byly předzvěstí extrémně divokého závěru. Nejdřív dohráli oba kapitáni, Bořil s Krejčím za vzájemnou potyčku, Bořil navrch napadl Haraslína a nakonec červené karty viděli taky Řehák s Barankem. Tohle všechno odšpuntoval předchozí faul Chytila na Vindála. To přitom ještě zdaleka nebylo všechno. V 8. minutě nastavení Mojmír Chytil sice překonal Vindála a slavil gól na 2-0, jenže VAR se vrátil k předešlé ruce Okbua ve vlastním vápně a rozhodčí nařídil penaltu taky pro Letenské. Velmi bizarní chvíle, nicméně i to už historie Fortuna ligy pamatuje. Nervy na úzdě udržel Lukáš Haraslín a ve 101. minutě rozhodl o tom, že derby skončí remízou 1-1. Oba celky mají shodně 23 bodů.